Ahoj. Jsem hrozně rád, že můžu se objevit opět po dvou letech tady v tomto krásném městě, ke kterému mě pojí spousta nádherných vzpomínek. Vzpomínám, jak jsem tady v tomto obchodě dělal v roce 92 autogramiádu k naší desce Vyznavači ohňů. Měl jsem také to štěstí, že moje manželka je odsud z Ostravy, z Hrabůvky. Takže naše děti jsou poloviční Ostraváci. Jsem šťastný, že se setkávám se sestrami a s bratry tohoto úžasného města. Ahoj. A ještě, než přijde Ilona Čáková, kterou jsme vzali autem, abychom vám zaspívali píseň. Píseň, která je zakázaná, nesmí se propagovat, nesmí se nikde hrát, tak vám teď něco řeknu, něco, co jsem si včera večer připravil pro vás. Pro vás. A já ještě jednou děkuju panu Volnému za to, že nás sem pozval. Vážení přátelé, bude to brzy rok, kdy do naší země vstoupilo covidové pěsnění. Údajně z čínské laboratoře, kde si ve Wuhanu jim ten bacil utekl. Z továrny, ve které jsou podílníky Gatesovy korporace na výrobu vakcín. Tento pán rovněž v dávném rozhovoru před 10 lety prohlásil, že nejhumánější způsob, jak snížit počet obyvatel na naší planetě, je povinná vakcinace. Po roce represí již k tomuto bodu začínáme směřovat a dobrovolně, nedobrovolně vstupujeme do chřtánu této uměle vytvořené zrůdné pandemie. Tato ohavná, nelidská a nehumánní zvrhlost se zrodila v mozcích nejbohatších elit světa. Ano, to jsou ti, jež tahají za naše provazy a vlády jednotlivých národů světa jsou v této hře jen obyčejnými figurkami na šachovnici jimi rozehrané partie. Ta partie má název Velký reset. A v České republice vstupuje v současnosti do další nové fáze. Za tento roční pandemický čas jsme si nechali sebrat tolik svobody, že i Leninovi bolševici by se mohli od našich vládních činitelů perfektně doučovat. Zákaz srocování, zákaz vycházení, zákaz zpívání, zákaz chodit do školy, zákaz vykonávat svoji práci a tak dále. Co je ovšem povoleno a vzýváno, je udávání, jenž se stalo nedílnou součástí dnešní doby. Trasování, šmírování jedou na plné obrátky na ty údajně hodně neposlušné, jenž se nechtějí podvolit nařízením, je připraven hodinový vyhazov z práce od aktivních šéfů a vedoucích složek z fanatizovaných vyznavačů covidového náboženství. Na této mediální hře s jasným scénářem a cílem bohatne mnoho segmentů naší společnosti v čele s numizmatikem Primulou, Fáčkem, Andym a dalšími mafiány a hradními poradci. Ke svým hrám využívají hlásné trouby mainstreamových médií v čele s Českou televizí, jejími rádoby odborníky a vědci, kteří nám pravidelně a dennodenně lžou a v přestávkách zase lžou. Jejich plánovanou selekcí se rozhodně řídit nenechám. Nenechám se taky očkovat neprověřeným lektvarem. Buďme proto v těchto temných časech pospolu a buďme jednotní. My jsme národ, nás je víc. Nedejme si vzít naše životy a naši svobodu.
Bůh nás opatruje. Ostravu, děkuji.